Takže jako první začnu tady tou glitterovou bází od Elf, která je úplně skvělá na nějaký barevné stíny, kterých chci, abych byly fakt hodně výrazný. A rozotřuju i na spodní víčko, do vnitřního koutku, pod obočí, prostě kamkoliv budu nanašet nějaký stíny. Teď jsme tady to trio od E-Style a tady tu bronzovou hnědou barvu. A chlupatým štětečkem od Hakuro nanesu do záhybu oka. Bude taková naše přechodová barvička. A pořádně se to snažím rozmazat až třeba k obočí do ztracena. Dál znovu bázi a aby byly stíny opravdu intenzivní, tak nanesu ještě tam, kam budu nanášet, takže na pohyblivý víčko. Teď jsem tady ten krásný žlutěvoučký stín od Catrice a ten nanesu teda do vnitřního koutku oka, aby nám oko pěkně projasnil. Budu používat tady tu 98 palette od Zoevy a vezmu si tu krásnou oranžovou barvičku a nanesu na celý pohyblivý víčko. Vidíte, že ty stíny jsou fakt hodně intenzivní a jako fakt krásně pigmentovaný. Jak který teda z té paletky? Tenhle zrovna jo. A snažím se ho spojit s tou žlutou vepředu. A zase trošku spojím s tou hnědou. Teďka černý stín a tady ten blendící štětec od Elfu. A ten černý stín teda nanesu takhle do toho vnějšího Včka. A spojím s tím oranžovým i s tím hnědým stínem, aby se to tak hezky prolnulo. Tak a zase blendíme. Co nám zbylo na štětečku, tak ještě dám na víčko. Teď černou tušku od Avonu a tu nanesu podél spodních řas. A rozmažu štětečkem od Elfu. Opět oranžový stín a stejným štětečkem ještě rozblendím tu černou, abych měla tu oranžovou i na horním, i na spodním víčku. Teďka tekutý černý linky. Tady ty od Miss Sporty a udělám klasickou linku, jenom hodně takovou výraznou, protáhlou. Teď vezmu tady ten ušňůr a odličovač očí a to, co nám popadalo, nebo to, co máme prostě křivě, tak takhle odstraníme a bude to mít perfektu. Teďka řasenku, tady tu Seduction Coat od Astoru, ta je skvělá a hezky se z ní pracuje. Tak, teď make-up. Já použiju zase tady ten Match Perfection od Rimmelu, ale nebudu vás teda zdržovat a přeskočíme to. No, stačí. Teďka oblíbený korektor od Astoru, moje jednička teďka. Víte, že je krásně světlej, úplně úžasně projasní oko, nebo nejenom oko, prostě celý obličej, kde potřebuju. Skvělý korektor, doporučuju. A zapracuju houbičkou. Vypadá moc hezky. A vklepávám.
Teď zafixuju pudrem od Dermacool, tady ten sypkej, ten taky super. Takovej univerzální, není světlý, není tmavej a hezky vypadá, nedělá žmouky nic. Zapudruju, kde potřebuju. Tak, teď můj oblíbený bronzer od Maybelline. A použiju na něj teda štěteček od Hakura. Tady tenhle ten přírodní, s kterým se to krásně nanáší, krásně rozblendí. Na tvářenku mi moc nevyhovuje, ale na bronzer je super. Super, super. Nanesu na tváře, čelo, nos, na krk. Teď tvářenka tady tu krásnou od Astoru je úplně úžasná. Teďka mám novou a má fakt nádhernou barvičku, je přirozená. A i když tam toho nanesete hodně, tak pořád vypadá přirozeně. Takže to jsem si teďka fakt hrozně moc oblíbila. Je takový krásný štěvnutý tvářičky, je nádherný. Konečně obočí, který nám to všecko podtrhne a uvidíme, jak to vlastně konečně výsledek vypadá, protože bez obočí to prostě nejde. Víte, že to je strašně nevýrazný, takový divný tvar a víte, že hned to vypadá trochu líp. Tak. A to bude vončo. No a nakonec zafixuju teda ještě průhledným gelem. No teď rty a vezmu si tady tu nude rtěnku od Essence, která je teďka taky moje oblíbená, společně s kombinací s tím leskem, co nám potom. S tímto leskem od Avonu, který je úplně nádherný, růžovoučkej, takovej Barbie, ale není moc Barbie, takže takovej přirozený, hezký. Máme hotovo! Tohle je teda už celý líčení a doufám, že se vám líbí, že třeba ho taky vyzkoušíte. Můžete mi poslat třeba i fotky, jak jste to zkoušeli, budu moc ráda, to by mě zajímalo, jak se vám to povede. A tohle je teda všecko, zase se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!